Zastupitelé hlavního města Prahy jednali ve čtvrtek 23. února poprvé podle upraveného jednacího řádu. Od 12.30 do 13.15 si za řečnický pult mohli stoupnout lidé z řad veřejnosti a interpelovat svými dotazy přímo zastupitele. Do limitního času, tedy 9.30 hodin, podalo přihlášku k interpelaci celkem 7 občanů. Já musím opravdu s velkým potěšením říct, že interpelace proběhly víceméně tak, jak jsme si optimálně představovali, kromě dvou. Všechny ty interpelace byly věcné, s konkrétními podněty, dokonce i s podněty, které lze do určité míry akceptovat nebo realizovat, že nedošlo k tomu, že se všichni obávali, že těch interpelací budou stovky a že se do toho času nevejdeme, protože skutečně do té vyhrazené hodiny, nebo tři čtvrtě hodiny, se všechny interpelace vešly, my jsme je všechny měli možnost zodpovědět a myslím si, že to bylo velmi dobré právě proto, že to takto proběhlo, že se ten krok, který jsme udělali, potvrdil jako rozumný, realizovatelný a já se dokonce domnívám, že i moudrý. Jeden občan může vznést až dvě interpelace. Čas na samotné interpelování je 3 minuty, odpověď na 5 minut. Na doplňující otázku má interpelující přesně minutu a interpelovaný mu odpověď musí podat během 2 minut. Pokud se ve vymezeném čase nedostane na všechny zájemce, bude interpelace vyřízena písemně do 30 dnů. Byly to první interpelace, určitě nebyly ideální, mrzí mě, že se jich účastnila jenom 1/3 zastupitelů, zastupitelé totiž nejsou povinováni je poslouchat, když ví, že nebudou interpelováni zrovna oni. Také mě mrzí, že občas převážely frustrace občanů nad konstruktivními připomínkami a dotazy a právě proto, abychom se vlastně naučili tu demokracii používat, abychom se naučili používat interpelace, tak Pražské fórum vytvořilo příručku Nebát se a mluvit. Už teďka během dnešního zasedání jsme do ní zapsali spoustu změn na zlepšení a po přečtení téhleté příručky by měl občan dostat nějakou rámcovou představu o tom, jak ty interpelace probíhají a je tam právě také spousta tipů na to, jak mluvit a také jak nemluvit. Můžete si je najít na stránkách Pražského fóra a v budoucnu budou umístěny i přímo na magistrátní stránky. Já jsem interpelovala radního Ivana Kabického, který má na starosti sociální politiku. Odpovězeno mi bylo, byla jsem i překvapena, že hned ústně, čekala jsem písemnou odpověď. Na některé věci jsem odpověď dostala, na jiné možná částečně. Byly věci, které jsme čekali, předpokládali jsme, že bude interpelace týkající se nábřeží kapitána Jaroše, protože automat na tom dlouhodobě pracuje, ale také my jsme měli tu odpověď vlastně reálně danou, protože na tom pracujeme úplně stejně. Ono je to o tom, že v mnoha případech vlastně ty podněty těch občanů jsou nám známy. Občanské sdružení Automat dnes interpelovalo přímo primátora Svobodu ve věci přestavby křižovatky nábřeží kapitána Jaroše, třída Dukelských hrdinů v pražských Holešovicích. Pan primátor nám odpověděl, že ho ten problém zajímá a že se jim zabývá a v tuto chvíli nám přislíbil, že peníze na tu přestavbu se tam se najdou a vzhledem k tomu, že ta rekonstrukce má končit v březnu, tak je potřeba, aby se tyto peníze opravdu našly v horizontu jednoho, maximálně 2 týdnů. Vymezený čas na interpelaci je součástí tzv. 6 kroků k otevřenějšímu magistrátu. Tuto žádost podali iniciátoři listopadové výzvy a Pražského fóra. 2 body už magistrát splnil. Jedná se o zveřejňování zápisů z jednání Rady hlavního města Prahy na webových stránkách. Druhou věcí je odstranění administrativních bariér pro veřejné umělecké vystupování v ulicích Prahy.